tak tam měli takovou ubytovnu a dělali výměnu s maďarskýma policajtama. Maďarský policajti jezdili na Macháč a český jezdili na Balaton. A Čuňas mi říkal, já mu pořád říkal, že tam nechci jezdit, protože jsou tam komáří, bláto, malá hora. A Čuňas říkal, ty vole, já tam byla, bylo mi do pasu. Já jsem potom pátral a oni jim tam buldozerem udělali takovou rejhu, takže chodili třeba si... No a šli, prošli tam a to je jedno, tady z toho textu se dozvíte i něco z Čuňasovo sportovní kariéry, z těch dob. Tak to chvilku vydržte, je to jenom jedna stránka, jo? Jmenuje se to Balaton. Ještě než zazvonil budík, zvedl se Fanda, dal studenou sprchu, vyčistil zuby, udělal 10 dřepů, posnídal bramborovou nať pokapanou kečupem, převlékl noční košili za přiléhavý silenový dres s jedničkou na zádech. Hodil oko do zrcadla, pochválil figuru, natáhl trenky Nike s lampasama, prohrál ofinu. Předpažil, upažil, rozpažil, navlík ponožky Puma a tretry Adidas. Pustil výtah z 10. patra své policejní ubytovny na Balatonu, jen aby dokázal, že je rychlejší než on, a ladně se běhl po schodech. Zamával pomalému výtahu a vyrazil na každodenní ranní okruh kolem maďarské louže. Tuhle trasu běhá už několik let. Tráví zde každou dovolenou a nedovede si představit, že by to mohlo být jinak. Na trase předbíhá kolegy, kteří si přivstali, i ty, kteří ještě setrvačností neskončili včerejší drezuru a nebo zabloudili. V parčíku u šiofóku dá František menší rozcvičku, aby dal svým méně zdatným kolegům trochu náskok. Při každém dřepu sjede jeho zrak na plakát s vyzáblými baletkami. Malý až žádný kozy, to je jeho. Víčka od Magy s bradavkami šponovaly hedvábné dílka baletek z labutího balatonského rybníka. Posledních 5 kilometrů ranního rozběhu vyzkoušel Fanta sprint. Zpomalil pouze, když měl řeznictví s McDonaldem, kde si odplivl a v rekordním čase jako vždy doběhl do cíle. Zatímco se ostatní jen tak povalovali, popíjeli a svačili, využil fanouš volný čas, protože do oběda zbývaly ještě 2 hodiny, ke krátké hodinové hygieně. Potom se oblékl do turistického oděvu a pohorek. S batohem vyrazil na túr do místních velehor, omrknout několik hradů, zámků a jiných památek. Zcela svěží se přesně na čas vrátil. Opět pustil výtah, tentokrát nahoru, a po schodech ho o 6 pater předběhl. Spokojeně s úsměvem spořádal půl hrstě rejže, zakucené rejžovým nákypem. Potom, co František založil se svým sportovním souputníkem Klokanem a 2 spřátelenými maďarskými popeláři folkloristický soubor Balaton Trio, byl Fanda na roztrhání. Přetahování provazem porazil jmenovce Prštenskýho se skupinou neproduktivních buldozeristů z Ulan-Bátary. Zahrádkáři z Komárna ho zvali na moderování vernisáže mrkve a květáků. S plochou moldavskou gymnastkou měl soutěžit v tanečním pořadu Stardance. V růžové zástěrce a kuchařském čepci s krajkama míchal s Bohdalkou výšku pro jeden nejmenovaný bulvární TV kanál. Ve stejném pořadu se kdysi proslavil porcováním sojového bizona. První doktorát dostal fanouš na hradě od premiéra Špidly za třídění odpadů. Diplomy za včasné přezutí zimních pneumatik si už ani nezarámovával. Ať se zaplo jakékoliv rádio či televize, otevřeli jakékoliv noviny, všude byl František. Lidé v maďarsko-uherské říši měli strach otevřít konzervu, aby z ní nedoskočil Fanda. Františkáni ho zvali na mezinárodní turnaj v Kuličkách do Francie.
Frantové porazili i Pepíky v pojmenovávání nově narozených dětí. František Palacký navrhnul po Frantovi přejmenovat i jedno lázeňské město. Omylem se tak chvíli jmenovalo Františkovy Vary. Prodej aromatických Františků předčil i prodej žehlicích prken dovážených ze Starobalu. Začínalo být tak trošku přefrantiškováno. Ale zpět na Balaton. K večeři má být dnes večer krupičná kaše s piškotem. Ale to ještě František stihne vyhrát maraton z Temešváru do Segedu a třikrát přeplavat Labe v Budapešti. Až potom zazvoní budík. Spocený Čulas se opravdu probudí. Kurva, to byl zase sen. Převalí se na bok a obouma prackama ošahává kozy. Menší než štyrky ho nezajímají. Zakrojí špek s červivým smrdlavým romadůrem. Na chleba prý se těžce vydělává. Po dvouhodinovém mžourání převlíkne tepláky za džíny s kšandama. Povolí knoflík u poklopce. Zamaskuje plešku s Tetsonem, polkne uherák a pošle Evelínu pro něco k jídlu do McDonalda. Usrkává studenou Coca-Colu a organizuje program na večer. Dnes slaví zrovna 60. Musí se rozhodnout, jestli přijme pozvání na zabíjačku od Dolly Buster. Ten ještě nevyprávěl při večeři vtip o kámošovi rybářovi, který mu jeho stará biblie denně kýbl žížal. Možná projede promítat cáry starých filmů někam už Užgorodu. Franta si však poradí. Hodí si forintem a jede to roztočit na Balaton. Doufejme, že mu ho při rybolovu nevypustili. Happy birthday!